to bude historie krajského města Pardubice. První dochovaná zmínka o existenci Pardubic pochází z roku 1295, kdy papež Bonifác VIII. Potvrdil zdejší klášter Cyriáku a kostel svatého Bartolomě. Prvním vlastníkem Pardubic na počátku 14. století byl Duta z Dubé. Kolem roku 1325 vyměnil jako synové Pardubice rytířem Arnoštem z Hostýně jeho syn Arnoš z Pardubic. Byl prvním pražským arcibiskupem. Na scénu nastoupil šlechtický rodů pán z Pardubic, kteří měli ve svých znaků přední bílou stříbrnou polovinu koně s zlatou uznou na červeném štítu. Takže Pardubice jsou známé díky perníkům. Dominantou Pardubic je chrám svatého Bartolomě, teda spíše kostel svatého Bartolomě. Vedle kostela je zvonice, na ní visí tři zvony. Nejstarší zvon, zvaný Velký, zasvěcený svatému Bartolomě, byl odlit v 17. století. Svou zvonu jste slyšeli na začátku. Nádherně zvoní, co říkáte. Takže to by bylo pro toto video všecko. Já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji a mám rád perník.